Novinky ze světa showbiznisu jsou připravené, vítejte u VIP zpráv. Dobrý večer. Kapela G-Point Hunters je složená ze členů Monkey Business Matěje Ruperta a Romana Holého. Nejde ale o kapelu v pravém slova smyslu. Jejich doménou je totiž improvizace. Kolikrát ani sami předem netuší, co se bude na pódiu odehrávat. Nadaný a všestranný hudebník Varhan Orchestrovič Bauer je v očích mnohých lidí vnímán jako podivín. Přitom má za manželku mladou krásnou psychičku, se kterou vychovává ročního syna Davida Lva. A na co všechno Varhan vůbec hraje? Cameron Diaz a Justin Timberlake. Pokud jste tomuto mileneckému páru fandili, určitě vás potěší, že se blondýnka a lamač dívčích srdcí znovu objevují vedle sebe. Tentokrát ale ve filmu Bad Teacher, tedy Zkažená Úča. Netradiční zážitek na vás čeká už po šesté na Ovocném trhu v Praze. Po roce se tam slavnostně otevřela kavárna Po tmě, kde vás v naprosté tmě obslouží nevidomí kavárníci. Symbolickou pásku včera přestřihla zpěvačka Aneta Langerová a herec Ivan Trojan. Jeden z nejsledovanějších párů českého showbiznisu, herečka Taťána Vilhelmová a Vojta Dyk, si své soukromí velmi střeží. Dnes se ale před objektivy fotoaparátů přece jen ukázali. Oba si totiž zahrají na shakespearovských slavnostech ve hře Zkrocení zlé ženy. Ve 21.20 přijde na řadu váš oblíbený publicistický pořad Soukromá dramata. Nenechte si ho ujít. A zítra nezapomeňte na VIP zprávy, bude tady Bára Niničová.